Brno zažilo v brzkých odpoledních hodinách kolaps městské hromadné dopravy. Nefungovaly ani webové stránky dopravního podniku a infolinka byla přetížená. Informaci o zpoždění vozidel stiskněte 2. Momentálně není možné váš hovor provést. Zkuste to prosím znovu později. Naschledanou. Do služby jsem nastoupila po 1 hodině a to už byl ten provoz takovej divokej dost. Jakože už jsem čekala hodně dlouho a tak, prostě už to nejezdilo. Stalo se to, že je velice nepříznivý počasí, to znamená prší, teplota na nule, namrzá to na drátech, jo, takže se couráme po milimetrech, po centimetrech a i když ten pantograf od jedné tramvaje to setře, ten led, tak okamžitě se tam udělá další a prostě ta tramvaj ztratí kontakt s drátem, s elektřinou a nejede. No. Jak dlouho tady čekáte? Tak nějak 10 minut. No, asi tak nějak. A to o tom, že vůbec nejezdí tramvaje ani trolejbusy, protože jsou zamrzlé troleje? Fakt? To ne. To jsme nevěděli. Vím, no, ale právě jsem doufal, že dopravní podnik stihne nějak zareagovat a že něco vyšlo aspoň autobusy, no. Odkud jste se to dozvěděl? Z internetu. A šel jsem okolo Český a tam byl šalin spousta. Bylo vidět, že to nejede a že to opravou, no. Situace stále není zdaleka pod kontrolou a pokud namrzne vozovka, může se nadále zhoršovat. Pro Moni TV a TV Stisk Karolína Výchová a Jakub Vácha.